Miloš Zeman. Miloš Zeman je český prezident. Miloš Zeman má rád alkohol, nejlépe becherovku. Mám rád becherovku se rýmuje snědl jsem klobásu, přesto, že držím hladovku. Hladovka. Miloš Zeman hladovku nedrží. Možná proto má 2 až 3 brady. Jméno Miloš má 5 písmen. Jméno Josef má také 5 písmen. Kdo se jmenuje Josef, ten je Pepa. To se nám bude hodit později. Jedeme dál. Slovo Zeman zní jako buran a dokonce límě. Slovo buran se rýmuje s jak řve stará při sexu. Jako pavián. Pavián není pták. Víte, co udělá pták? Pokud vidí pěknou holku, ano, správně, uletí. Víte, jaké zvíře také neumí létat? Ano, správně. Prase. Miloš Zeman také neumí létat. Náhoda? Nemyslím si. Pojďme hlouběji. Miloš Zeman se narodil 28. září 1944. Pokud sečteme číslice data, vznikne nám 2 plus 8 plus 9 plus 1 plus 9 plus 4 plus 4 se rovná 37. Prezidentem se stal 8. března 2013. Pokud sečteme číslice data, vznikne nám 8 plus 3 plus 2 plus 0 plus 1 plus 3 se rovná 17. Pokud od sebe tato 2 čísla odečteme, vyjde nám 20. Miloš Zeman byl 12. předseda ČSSD. Pokud odečteme od 20 číslo 12, vyjde nám číslo 8, které nemá s ilumináty nic společného. Počkat. Kolikátého března roku 2013 se ujal funkce prezidenta? Ano, správně, 8. Premiérem se stal roku 1998. Zase ta 8. A hádejte, s kolika procenty se stal českým prezidentem? S 54,8%. Zase ta 8. Je možné, že by Miloš Zeman nebyl iluminát. A co by tedy bylo? Kdo má co dočinění s 8? Ano, správně. Peppa Pig. Peppa Pig, neboli prasátko Peppa, má 8 písmen. Již není cesty zpět. Miloš Zeman není iluminát, nýbrž prasátko Peppa. Schválil JK.